Dobrý den, dnes po druhé, máme 21. března, už je 16.53 a přišel další edukativní obční tip. Dnes jsme tady měli už edukativní obční tip číslo 420, teď máme edukativní obční tip 421. Otevírali jsme předtím, respektive rolovali jsme SPX, teď budeme otevírat put spread v rootu. Takže tady mám připravený na účtu root. Začneme vytvářet put spread, má to být April 20, put spread 1280, 1270, takže napíšeme si root enter, options, najedeme si, a tady nemáme ten April, tak si ho tu najdeme, April 20 je tady, a má to být putka, putky jsou na této straně, tady na pravé, a má to být 1280, tak si najdeme na 1280. 1280 je zde a 1270 put spread, výborně. Zavírám, vytvoříme si combo, čili vytvoříme si ten put spread z těchto dvou opcí. Combinations, opční combo. Leg by leg, už to určitě znáte a budeme tady přetahovat, čili vypisujeme 1280, čili znamínko bude sell. A kupujeme 1270 pojistku, čili buy, je to put spread, čili vyšší vypisujeme, nižší kupujeme jako pojistku. Tady vidíme rekapitulaci, když zadáme příkaz buy, to znamená, že vypíšeme 1280, koupíme 1270, to je to, co chceme, čili dáváme buy a máme tady limit 80 až 100, čili máme, tady vidím, že poslední byl 82, zkusíme tady 82, jestli se povede. Abychom se dostali do obchodu, tady ho máme, dáme transmit, zopakuje nám to, že dostaneme 82 minus poplatky, čili cirka 79 čistého a zvýší se nám margin o 1000 dolarů, dáme transmit. Počkáme, až nám to tady zazelená, až se to přenese na burzu. Teď tady jsme na řadě, jak vidíte, s 82. Nedaří se nám otevřít ten obchod, já schválně zkusím ještě trošku podlézt na 81, update, čekáme, uvidíme, jestli se tam v průběhu dne dostaneme. Minimum je 80, tak zkusím tady ještě tu 80, to bude poslední věc, kterou zkusím. Výborně, takže za, bohužel za minimum, které bylo řečeno 80 až 100 dolarů, švéd měl 88 plnění, máme tedy plnění za, tady si otevřeme TradeLog, podíváme se na ten root, jak jsem říkal, je to dnes už druhý EOT, ten SPX jsme si obchodovali před chvilkou, čili tady je root a máme ho tedy za 80 minus 2 dolary 49 poplatku. V pořádku, si ho tady schválně rozkliknu, takže vidíte, že tady máme opravdu 1280 vypsanou, 1270 koupenou, dostali jsme kreditně za to 80 dolarů, je to buy minus, jo? Čili je to samozřejmě kreditní obchod, to je v pořádku. Takže tímto máme otevřený put spread, edukativní obchodní typ číslo 421, viděli jste opět, jak na živém účtu obchodujeme všechny edukativní obchodní typy, které od Švéda chodí, vše vidíte v přímém přenosu, vše máte přímo takto pod kontrolou. Samozřejmě nejde o investiční doporučení, jenom tím ukazujeme, co a jak obchodujeme živě, abyste vy to všichni mohli v přímém přenosu taktéž vidět. Popis o tom, co jsou edukativní obční typy, najdete na www.alerty.cz a samozřejmě upozorňuji, že všechno to, co tady vidíte, všechny živé obchody, jsou naše ukázka toho, jak to obchodujeme my, nejde pochopitelně o investiční doporučení. Takže to byl druhý dnešní obchod v úterý 21. března 2017. Přeji vám pěkný den a pokud by byly ještě třetí obchod, dejme tomu, každopádně naviděnou u dalších edukativních obchodních typů. Ať se daří!